V mateřské škole v Kobeřicích zorganizovali cyklistický výlet. Tím, že jsme v projektu Zdravá mateřská škola, tak jedním vlastně ze zásad, nebo jednou ze zásad Zdravé mateřské školy je podpora pohybového aparátu dětí a tím pádem celoročně vlastně pořádáme výlety, akce, které vlastně podporují jak turistiku těch dětí a podobně. Děti se před výjezdem seznámily s bezpečným chováním na silnici. No jo, ale proč my tam pojedeme? Co budeme trénovat? Jízdu na kole. Navíc si osvěžili také znalosti o vybavení správného cyklisty. Přílbu, ty by zastavil, aby se dobře vrátil. Rukavice a helmu. Pořádné boty. Kšilbu a ochrannou vestu. Cyklista, hlavně musí mít kolo. Vyráží se z mateřské školy v Kobeřicích a poslední zastávkou je mateřská škola ve Strahovicích. Jede se po cyklostezce, kde děti vlastně nejsou ohroženy nějakým přílišným provozem na silnici. V poklidném tempu se projížděli obcí, zvládli také jízdu na frekventovaném úseku. Pedagogové byli po celou dobu na pozoru, dětem pomáhali do kopců a hlídali jejich správné řazení. 14 dny minulý týden jsme měli zkoušku přímo s těmi koly, kdy si děti už vzali přilby, vesty a měli trénink na cyklostezce, kdy si projeli cyklostezky přímo v Kobeřicích, aby byly připravené na ten dnešní den, na velký cyklovýlet, který je vlastně celodopolední akce. Děti jsou určitě prima, jsou skvělé, ale samozřejmě je to v první řadě velké poděkování rodičům, protože ti je trénujou, ti nám dovolili si je na tento opravdu náročný výlet vzít, takže jsme rádi, že jsme ve zdraví dojeli a já doufám, že zase šťastně se vrátíme do kobeřické školky zpátky. Pro děti to byla příjemná změna oproti dnu stráveném ve vnitřních prostorách mateřské školy. Dětem to šlo výborně, je vidět, že s některými dětmi opravdu i doma trénují rodiče a navíc si myslím, že hodně dětem dodalo odvahu i to, že jsme si to už vyzkoušeli, že to nebyla jakoby první zkušenost na tom kole s těmi dětmi. Tady si teďka děti odpočinou, pohrají si, seznámí se s novými kamarády z mateřské školy ze Strahovic, doplní tekutiny a plní síly zase vyrazíme potom zpátky do naší mateřské školy v Kobeřicích. Z Kobeřic Markéta Jeníková.